Pravděpodobně určitě se nabídkou obrace, tady jsou i zástupci, tak oni vám o tom hlavně poví, řeknou, co ti potom to nabízí, zkrátka, že tu na hora, spousta, je vám plně dispozici, a to jenom na náhody Trakriolu, protože na obchodní služby, které takto nabízejí. Tak, tak to byla reklama, je potřeba reklamy, já tady jenom prozradím, že pokud postrádáte stabilní sekci 1 až 3, tak tady dole to mě nenajdete. Třeba se obrátit z našeho pohledu 11. velkého reproduktoru mačku dozadu, přední část jsou hlavní jízdu, jsou sekce 1 až 3 a tam v tuhle chvíli soutěží sériový auta kategorii S2,